Originální, neotřelé harmonie i aranže zaznamenali posluchači na koncertu kapely Sava v galerii VK37. Vystoupení pražské akustické kapely nás zaujalo nejen osobitým projevem muzikantů, jejich nadšením ze hry, ale také nevšední hudbou, která se linula sálkem z akustické kytary, bubnu a saxofonu či fléten v rukou členů kapely. Jak by se dala charakterizovat hudba kapely Sava? To se asi trošku špatně specifikuje. My jsme dlouhou dobu se řadili mezi folk, tam jsme byli divní tím, že to do toho asi trošku mícháme prvky jazzu, prvky world music, když je samozřejmě vždycky debata o tom, co to vlastně znamená. Takže je to akustické, je to kytara, flétny, saxofony, zpěv, perkuse, takže poměrně hodně akustické. No a co se nám líbí, nejsou to úplně jednoduché melodie, takže se to většinou lidi nespívají, nebo není jednoduchý si to zahrát u táboráku. Na druhou stranu si zase myslím, že to není nějak úplně strašně moc intelektuální. Líbí se vám vystupování v takovémto komorním prostředí, jako v galerii VK37, a nebo raději ve větších sálech, kde vám tleská větší množství lidí? Musím říct, zatím preferujeme asi tyhle ty malinký sálečky. Ano. Určitě je to super, že když je nějaký velký sál, když nějaký, většinou jsou to festivaly nebo nějaké takovéhle větší akce, ale takhle se daleko líp navazuje kontakt. Nebo respektive možná že se to jako učíme na těch větších pódiích, jako navazovat ten kontakt taky s tím publikem, ale tady to jde prostě daleko jednoduše. A to publikum, když reaguje, že jo, tak člověk vlastně se mu hraje daleko líp. Kdybyste si mohla volně vybrat, na jaký koncert byste šla? No já miluju Dianu Krall, nebo Krall vlastně, ona se spíš to jestli. Tak ona tady ale teda nedávno byla, poměrně často je v Praze a zatím se neměla tu možnost časovou spíš se tam dostat. Takže takovýhle lístek by se mi asi určitě líbil. Kromě samotné produkce skupiny Sava bylo velmi zajímavé i vystoupení hosta kapely Andreji Kalců. Ta znázorňovala texty písní znakovou řečí. Připomněla, jak je tento způsob komunikace důležitý pro sluchově postižené či němé ženy a muže. Koncert skupiny Sava nenávratně odezněl, ale v galerii VK37 je stále co ke shlédnutí. Právě tu probíhá výstava obrazů akademického malíře Jaroslava Kříže věnovaná krajinám. Prodejní výstava potrvá do 10. července.